Trošku si stíš mic, prosím ťa, máš ho strašne overboosted. Vo voice-u. Čo to budem hrať hodinu, vole? Okolo pícháš. Asi niekam. No, konečne by to dalo zbraň, ktorú chcem. Ďakujem. Welcome back, strike team. Time to go to work. Tak. Weaver, our recon rover is tak hoči, moji zlatí, robte si čo chcete. Strike team, get to the coordinates to begin rover escort. Ja idem pracovať. Teda. Tam, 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 tam. Vážne, Michale? Co pak? Špatný song spievaš. Pani, kde tady leží, more? Jede tmou. Bílej meč má nad hlavou. You are all weak. Stává se. Now I am ready. Uhu! Au! Au! Hry někde. Au! Ukradl shieldy. Au. Je to silnice. Au? Ja som spadol z útesu. Bolelo to. Není ti zima, Ziatko? Není. Vlčče. Tu behaš v tričenku. Čo robí toto? Čo to je? Je zvyklá, ale ona je z tvojho režimu, ale i to netopie. Přesně. Don't forget your parachute. Jump pad. To má ako vystreliť akam? Á, jo, vystreliť to do prdela. Ježiši. Bože v hajzlu. Kurva! To piče! Jo! Prežil sem to, vy čuráci ste čakali, že umrem, že?
možná. Trošku. Kokot, druhý kokot. Bohužel. Já jsem to prežil, strašné, že? Kopu. O, bazének. Díkoj. Juhuhuhu, ok, to je to pěkný. Pali, kluci, jedu za váma. Jo, aha. O co ti jde, pičo? Lehni. Aha, hej, už za spíčí, jo. Ahoj. Ahoj. Není ti zima, Aziatko? Ne, není, more. Kuci, kde jste? My? Beháme? U hotelu. Tak se pojďme podívat před hotel. Aha, jsem tady. Prosím, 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 na chvilku. I. Prosím, já se chcem prvěst. Já budu hodnej. More, kde jsi ten tank? Našel. More, pus ma do tanku. Našel. More, pus ma do tanku. Pasím. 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 Ačkaj, kurva. Ovládanie. Úplne na piču. Počkaj, má to aj niečo iné než dielo? Ne. Jo, takže ja môžem len... Můžeš, no. Můžem trubiť. Napravo hodně enemáku, more. Jo, můžu. Get out of my damn way. Už jich je málo. To ovládání je hrozná sračka. Je. Protože jdeš tam, kam se díváš, jsi ven, tam pičovina. Michale, taká otázka. Co je? Bolí to? Čeká. Ne, nebolí. Dobrý. Co? Víš co po mně, more? Hej, Michale, mám nápad. Chodí, hej, všetkých na oného, najem na seba a strvím do těba. Jo, to můžeš. Počkej. By the way, jsem tam. Může bentím. Zastav. Hej, ten tak nebo skoro žiadny zvuk. Máme to eskortovat, tak eskortujem. Beru! Michale, poď sem, tu je smeťarské vozidlo, musíme, máme prácu pre ASU. OK. Já bych se chtěl něco povědět. Co to kurva je? Jeď, vole. Opička, nebo co to je? Vylej za tebe, zmrdí, bro.
Kdo vymyslel toto ovládanie? Ne, nejaký potrat. Ešte bonus pointy. To nemohol vymyslet normálny človek. Bonus pointy za náma. Dogo! Hej, mám takú otázku, keď sedíš v tom tanku, je niečo, čo ťa môže zabiť? Vôbec? Jo, ono ti to ubírá HPčko, oni ti dajú nejaký hity a ubere ti to HPčko. Brum, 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 ja som veľký zlý tank, brum, brum. Chráni Michala, strevám priamo po ňem. Hele, nechcem byť zlý, ale ten tank mi príde trošku overpowered. Našiel som dobrú hračku, ne? Jo, ako, overpowered, neoverpowered? Baví ma to, baví ma. Da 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 da. Da da da. Čo stojí tá hračka? Nic. Jak nic? Našiel som ju proste. Jo, ty si, ja tebe dropla. Ne, byla tam normálne naspawnovaná u těch. U snowmobile. Tak som byl. A netrup. Proč? Daj mi jeden rozumný argument, proč ne. Ja mu to mám menší problém, neexpíme ty zbraní, co sme chteli. No a... Jo, zabudol som, značka je strašne silná na môj tank. Ty vole, ja nepotrebujem expiť zbrane, keď môžem sedieť v skurvenom tanku. Ale to je brum brum s 50-kou. Alebo s MG-čkom. Jo, jo. To si už vymýšľali za to. Jo, hej, urobím... Počkej. Pičo, kde je, vole? Co to je mu, vole? No, vlastne zase koho musíš restartovať, že? To je tebi... A ja som sa taky zase koho, že? Jo, ale u mňa totiž niekto musí bejt, aby to jelo, vole. Ja nemám rád, mne sa sekol obladač. Môžem ísť zajať do portálu? Ne. Som smutný. Payload is in the dark ether. Thanks for the escort. Anomaly located. Ready when you are. Michale, poď ho piky. Abo si zober... No, počkaj. Tak, idem. Myslím si, že je zničený. America, fuck yeah. Kaž, je tu fyzika jak vo Warzone? Au! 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 Jak ma môžeš zapaliť v tanke? Aši! Trošku skos! Počkaj. Moment, ja to na tie schody dostanem. Anomaliu. Máme tu anomaliu.
Na tejto mape som povedal, že bude len jedno vozidlo. Alebo druhý tank. Nebolo by to už trošku overpowered? Ty vole, ten tank je sranda. Teraz ho máme chránit, ne? Ne, to už je teleport do druhé mapy. A já si pak punchnu zbraň. Taky. A tady ammo mod. Výmena? Tak si teda, jak nás to hodí už jinam, že ne? Já nemůžu nic z toho. Nebude to materiál, protože jsem si dělal v tanku. Taky nemám na vestu, ale... Tak co? Počkat? Ještě ne. Tady je bedinka moje. Je, tady mi materiály, mám jich 350. Tak asi můžeme vrp. Já to musím vyzkoušet, či má to varpně s tím tankom. Prosím, prosím, prosím. Ne, můj tank! To piče, kam to letím, kurva? Tak, základná úloha, hledám tank. Jo? Ježiš, kam to zas letíme do piči a... To je do jižní Afriky, kámo. Myslíš, že s tím tankem jedeme až do Afriky, vole? Myslíš, že uvidíme Libora? No, jsme bez toho. Nemáš tank? Já jsem nemám tank! Hledám tank. Ježišmarja, tu jsou nějaký dogo. Je to jenom motorky. A motorky mě nezajímají, jak jsem tank. Co to otvírá, jak máš? Nic. Co je toto? Start fading time. Co to dělá? Když to stlačím za 500. Tohle? Musíme zabíjet zombiky v tom, tady v tom okruhu. Ono to napídí, ten stroj. A pak dostaneme nějaký věci. Beru! To je deal, který se oplatí. Jo, ale až to bude startovat, tak musíš být dál, jak je to popadlý. Papaj. Týpek to asi nepochopil. Ty debile! Tu pojď! Dobrý, je mrtvý. Nedvíhám ho, serem na něho. Asi je napapaný. Bacha. Jo. This will be most helpful. Da, this will work. Moje more. No já jsem si to bral svou zbraň zpět akurát, more. Hm.
Také Intel. Já našel. Nazar Manglere, pojď, vystřel po mně, more. Ty mu můžu uhnout, když ty mě to letí. Já to byl hnusný. Vedle, vedle. Jo, jakož mě to trefilo. Tady je pládoš, jo. By někdo chtěl. Aniž koupil jsem si dva perky. Na rychlejší reload. A rychlejší sprint. Nic, jdu si podjel letět. A ty si máš bojovou lohu. A určitě nemyslím tím, že hledej tank. To jsme ve warpu, lady. Je tam mega něco. Megatron. Medra kokozon. Už se rozdvojuje. Tě. Au. Další. Je. Tí. Já tu je. Tady je. Au. Au, já si umřu. Mega kokotón, vole. Artillery! Piček. Ještě jsem nazval, piček mě zbylo. On mě kreknul shieldy, parkant. To oni teda spadl z nich gali gali? Vole, protože jsem... Harry, máš tady sniperku? Já jsem mu teda použil. No však tady dropla druhá. Ne, to je, já jsem mu zahodil totiž to, protože zobrazil si... Ne, teďka dropla druhá z té bedny, vole. Jo, aha. Toto se mi lubí viac. Ejejeje, já jsem ten kombat krasnul. To piče. Ne. Mám takovou blbou otázku, dá se raketomet vylepšit? Jo. Dobrý. Ok, já mám raketomet, čo má 3 rany. Milujem ho. Au, pálí, au. Stále pálí, au. Bože, ta hra je někdy... Au, pálí, au, pálí, pičo. Co ty jsi za čuráka? Ale brum. Počkať. Ne, to už je zničené. Pam, parám. Pojehni. Hej. Tak to zaparkovat motorku se mi ještě nepodarilo. To je jedno, to bylo naplánované. Wow. Wow.
Kam jsem se to dostal? No pěk to je prdele. Už nejseš tak drsnej, když mám raketomet, že? Jasný píčo, vyžer to ty kretén, hele. Co jsem vyžral? Ty tady vystří... No ty věci, ty skrepy z toho, že? Ty to tady, vole, vystřelím, vole, ty zaběžím to kreténa, vole. Ty mi vyžereš, baby. Já jsem tě morálně podporoval. Doufám, že vstýkneš teda to? A ty stejně, stejně víš, že bys ho zvednul, a... A když ne ty, tak Michal ma dvihne. Jo. Uděláme kabem. I am loading up. Ty vole, zahrajem zombie hru a ještě furt jsem nepoužil brokovnicu, někde je něco špatně. Tam je nějaká světivá kokotina. Jdu se zase proletět. Tady tank není, to je malá mapa. Ty jsi vstupil do toho fialového portálu, že? Tak já jsem hned za tebou. Nevím, co to dělá, musím to vyzkoušet. Do jakého portálu, more? It is over for you. Ty čupko, kam lezeš? Čupko? It's a trap! The Dark Aether Vortex to begin extraction. I'm transporter. Terraforming crystals. Extract the primordial ethereum for analysis. Brum. Co to je? To je píča, on z toho vystoupil, ale... Jo,
More, to je moje. No dobrý, ná. Ne? Ej, more, počkej. Ne, toto, to modrý světýlko. Jo, aha. Mám řídit? Řiď, řiď jako řiď. Michale, teraz jsme jak členovia Talibánu. Ty jdeš na motorke, vysloně, a já jsem za tebou s raketometom. Jo. Cítíš se bezpečně? Keď mám raketomet? Ani ne. Ne. Tady je bedinka. Loot. Ne, tam to je bohužel. Ty jsi nám zničil motocykl, kámo. Ale nezničím. Já nechci říkat, no, měl bys se přijít třeba jako za mnou, no. Jo? Dobře, už jdem. Počkej. Hry. Řiď jako řiď. Jdeme. Pěkni to, kde seš? Už nikde, už běžte na ten lounge, vole. More, na jaký lounge? Už máš tam velkou, vole, píču, jen tam je napsaný lounge, no tak já. Na to můžu mrdat, vole. Tady ten pestu jak na stranách, vole, co mě disabluje u trak. Tady, vole, motorka. Ber motorku. Zombici dozad, vole. Jaký jsi byl ten pes skutnej, vole. Mám rozbitou motorku. Zober moju. Počkej, že někdo válí, kámo. No, to je ten potrat. A no, to jsem zvednul. To je fíči. Kde jsou ty schody, no, ale to. Tak tam dostám. Aj, dobře. Sem? Dolů, kurva. To piči, vole. Tak, cipnu asi, vole. Ježiš, morža, pičo, pano, vole, skurvená, stavuje ty čuráky, vole, to neser, vole. On je mrtvý, to znesíš. No a čo? Nech jíbat nebude. Piči, tady zahorou, zahorou. Erik, krej mě. A nebo taky ne, vole. Já jsem vole, co do těba. Tak jsme to projebali, vole, protože jsme nedali ty náplně do toho, že jo. We're done here. We need to